Takže ahoj všichni, zdraví vás opět Sprongs a já vás vítám u videa na hru Orcs Must Die 2, která vyšla asi před týdnem. Bohužel pro mě tohle je jenom demo, který si můžete stáhnout zadarmo a vyzkoušet si ho na Steamu. Určitě ale to postačí, abych vám ukázal hru. Myslím si, že většina z vás Orcs Must Die zná. Možná jste hráli i jedničku, dvojka je víceméně podobná, princip zůstal úplně stejný. Vylepšením je prošla hlavně no, grafika taky, ale ne zase až tolik. Hlavně herní systém, jsou tu hlavně nový pasti, nový všechno, nový vylepšení, různý achievementy a tak. Na začátku hry si teda vyberete ze dvou postav, který můžete hrát. Je tu Warmage a Sorceress, což je taková kouzelnice. A ten Warmage je takovej, klasický válečník. Já si teda vyberu toho Warmage, jméno Sprongs a Play. Takhle vypadá načítací obrazovka, je to takový v podstatě tutoriálek. Pro ty, co nehráli jedničku, tak tady z toho obrázku si můžou úplně všechno vyčíst, o co tu jde a tak. Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more. They were coming for me. Once I was their queen, now they would be my doom. Then, out of nowhere, new rift? It was different, fragile. I felt a trickle of power returning, barely there. Not enough to mind control even a single orc. Still, the rift offered an escape. As soon as I stepped through, I saw him standing right in front of me with that ridiculous grin plastered across his face. I only had one thing to say. Run! Takže viděl jste takový pěkný úvodní snímeček, takhle už vypadá hra. Na začátku si teda vybereme, co bude mít za zbraně, bohužel tu nemáme moc velký výběr, protože jak jsem říkal, je to jenom demo, a navíc je to první mise v demo. A rozmístíme to tu nějak, orkové budou chodit odsud, z tohohle toho jakože portálu, to jste určitě poznali z toho snímečku. Takže já sem naházím tyhle ty super drtící věcičky. Další tyhle ty super zpomalující věcičky a už mi nezbyly žádný prachy, takže akorát pustím tu hordu a uvidíme, co budu, co s tím nadělám. V ruce mám takovou brokovnici v podstatě, kterou jim uštědřím určitě pár pořádných ran, ale hlavní damage zřejmě budou dávat tyhle ty jakoby věžičky, no samozřejmě to nejsou věžičky, ale takový jakýsi přirovnání k věžím by se určitě hodilo. Já je budu akorát takhle pěkně dorážet, za to dostávat penízky, za který si koupím víc věžiček. Teď jste vlastně poznali princip celý hry Orcs Must Die 2. Stejná byla jednička, dvojka se v ničem nezměnila. Jestli je to dobře nebo špatně, to posoudím jenom na vás. Je jasný, že asi vás Orcs Must Die nezabaví na nějakých příšerných 12 týdnů hraní nebo prostě podobné cifry, ale na odreagování, když se nudíte a podobně, tak je to určitě skvělá pařba. Zřejmě si ukážeme i tu druhou postavu, tu kouzelnici. Uvidíme podle toho, jak dlouho bude trvat tahle ta první mise. A jestli to vůbec bude k něčemu, no já myslím, že bude, určitě vás to zajímá. Tady už teda chodí jakýsi větší orkové, asi jsou víc nasranější taky, já se jim nedivím. Ale mají smůlu, protože si přišli zrovna někam, kam neměli, že jsem tu já. Tak co robím teď, postavím si, no nepředpokládám, že by došli až sem, ale pro jistotu. Už jich začíná být docela hodně. Ještě jsem zapomněl říct, že mám takový speciální útok.
takovouhle kouli, kterou tam hodím, ona vybouchne. Skvělé, trefí jich to hodně. A je to ještě větší sranda, protože to vypadá víc epicky, než když tam střílím jenom tou brokovnicí. Vlevo nahoře pod životama vedle svého obrázku mám takovou modrou lineu, což je mana, která se spotřebovává tím, jak já střílím tyhle ty zelený koule. Teda prdlej zelený, modrý. Takže jak je střílím, tak se mi spotřebovává mana. Mana se spotřebovává docela rychle. Dokážu vystřelit asi 4 tyhle pecky a pak už mám manu fuč, ale zároveň se i docela slušně dobíjí, anebo mi tu dost možná i padne jakýsi lektvar na manu, který můžu sebrat a použít ho. No vlastně ani ho nemůžu sebrat, prostě když přes něj přejdu, tak ho tím použiju. A to mi teda doplní manu. Ani nevím, proč to tu házím, jsem se stejně v životě nedostanou. Tak, zmášnu G a pustím je sem na sebe. Vidíš, teď všich je zřejmě víc, ale stejně si myslím, že to neprojdou. Stejně si myslím, že to neprojdou. Protože jsem na ně moc dobrý. Jsou to jenom hloupí orkové, který to v hlavě asi nemají v pořádku, protože jim nedojde, že tudy se nedostanou. Ale tak co, mě to nevadí. Já se aspoň užiju srandu s jejich zabíjením. A vy určitě taky. Dám link na stažení dema do popisku videa, takže určitě si ho zkuste. Plná hra vyšla někdy před týdnem a na Steamu se dá koupit za nějakých, myslím, že 15 euro. Plus jsou tam nějaký DLCčka, takže i s DLCčkama by vás to vyšlo asi na 20 euro. Což není za stolik, ale vzhledem k tomu, že za 20 euro si koupíte i nějakou jinou hru, která by vás určitě zabavila na delší čas, tak je to zajímavý skóre. Teda, úplně blbnu, zajímavá cena. Vyhrali jsme první misi, můžeme se podívat do spellbooku, kde si můžete vylepšit úplně všechno. Já například tady dám my gear a vidím, že jsem dostal do dalšího levelu, jsem dostal jakousi trapku, která vystřelí ze spoda a zasáhne je. To jste určitě viděli i v jedničce, kdo hrál teda jedničku. Tady už můžu vylepšit nějakou svoji trapku, kterou teď mám. Mám tady 11 jakýchsi lepkových bodů, nevím, jak se jmenujou, je to jedno. Tahle zeď mě stojí 3, ale já si ji vylepším, protože tu asi budu používat nejvíc. Zřejmě bych si mohl vylepšit i zbraň. Jo, přesně, můžu si ji vylepšit za 2. Tady si ještě můžu vylepšit. Co si můžu vylepšit? Vylepším si tohle a vylepším si i tohle. Všechno mám na levelu 2, což je výborný, ale do dalšího levelu pokračovat nebudeme. Protože si ukážeme druhou postavu, což je teda ta kouzelnice. Já musím vypnout hru a znovu ji zapnout, protože jsem kampaň rozjel za tohle válečníka, takže musím jakoby začít od znova. Takže si založíme tuto kouzelnici, pojmenujeme ji opět Sprongs. Teda vy si ji pojmenujte jak chcete, já se budu jmenovat zase Sprongs. Rychle, tenhle snímek už přeskočíme, protože jsme ho viděli a je samozřejmě úplně stejný. Takže vyberu si zbraně, jednička, bum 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 bum. Tady si uklikáte možná i víc než u Diabla, protože musíte opravdu hodně střílet. Tohle super drtící Uber věcičky, který už jsme tu měli předtím, ale tohle to jsou trošku jiný super drtící Uber věcičky. Tohle budou super zamrazující Uber věcičky a teď na sebe pustíme tu super úbr horu těch orků. Takže bum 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 bum. Tady se opravdu uklikáte za tuhle kouzelnici. Naštěstí můžete nabít tu svoji hůlku a poslat tam takovou větší ránu. To se hodí hlavně, když jich je tam víc. Jinak na jeden target asi moc nepoužitelný. Zároveň můžete využít svou manu tak, že jakoby lapíte několik z těch orků a oni pak budou chvíli bojovat za vás, pravděpodobně dokud neumřou.
tady rozházím tyhle ty super obr zamrazující věcičky, protože se myslím dostávají docela rychle. Takže teda, co jsem to sakra říkal? Jo, že můžete lapit a oni budou chvíli bojovat za vás. To se hodí hlavně s těma lepšíma, protože tyhle ty hned umřou, akorát když jsou třeba 2 proti 5. Ale když chytnete toho většího a lepšího, který určitě za chvíli přijdou, tak ten vydrží už nějakou větší chvilku, takže to se i docela hodí. Trochu mě štve, že tyhle ty super zamrazující obr věcičky je zamrazej a zamrazej většinou jenom jednoho, nebo no, tak teda i možná dva, ale hodně se jich i dostane skrz a potom, jak si už je tady nic nespomaluje, aby došli ke mně. To mi přišlo lepší, že tam byla ta za toho válečníka ty zpomalující oleje, nebo co to bylo? Myslím, že to byly oleje. Tak ty mi přišly jako užitečnější. Ale co, je to zase něco jiného. Tohodle chytnu. A ty jsou se mnou, nevím přesně jak dlouho, možná na furt, ne. Ale tohle chytím znova, protože ten je samozřejmě silný. A ještě tebe chytím. Teď vidíte, jak oni se mydlejí mezi sebou. Takže já tam teď aspoň napálím tuhle tu velkou šlupu. Radši budu klikat jak zběsilej, protože na to si věřím víc, než se trefovat jedním shotem a zkoušet jich zabít 50 na jednu ránu. Ale tak, teď by se toho i mohlo hodit, jenže on je problém s tím vůbec trefit to nějak užitečně, aby to zabilo většinu z nich. Tady to nikam dát nemůžu, bohužel, takže já sem akorát nasypu víc těchto těch zamrazujících blbostí. Super. Takže teď už by mi to ani neměli projít, tak vidíte, tak jsem to tu krásně zadělal. No jo, teď už je to paráda. Teď už se ke mně ani nedostanou. Já věřím, že vy určitě slyšíte, jak já tady zběsile mačkám tu myš. Pravděpodobně to v tom videu je slyšet, takže si určitě umíte představit, jak mě potom bude bolet prst a co teprve, kdybych za tuhle kouzelnici hrál mnohem víc misí, než jenom tu první. To bych se asi zbláznil. A nebo bych musel házet jenom tyhle ty velký šoty. Který ale... Teď si začínám říkat, že oni se sem možná dostanou. Ale nedostanu se zase tak daleko. Ten vozík ho mohl přejet, ale tak... No super. Ježišmarja. Už se sem dostávaj. Pomoc. No jo, kyselina ti dává čočku. Výborně, dohrál jsem další misi. Tady jste si mohli všimnout těch dvou lektvarů, což jsou teda ty lektvary na život a na manu. Takže jo, to by bylo asi všechno z demo hry Orcs Must Die 2. Já se s váma loučím a čau.